Hezký den, dámy a pánové, je tady další díl klubového magazínu. V něm se budeme věnovat semifinálovým utkáním Litvínova s Kometou Brno. Byli jsme u posledních tří, které rozhodly o jejich postupu do finále po 19 letech. Tak jdeme na to. V pátém semifinálovém utkání play-off to Litvínov dokázal. Porazil na domácím ledě v prodloužení Kometu Brno 3-2 a po 19 letech je opět ve finále naší nejvyšší hokejové soutěže. Vítěznou brankou střelil 68. minutě Petr Jánský. A několik minut před půl desátou večerní zimní stadion Ivana Hlinky explodoval nepopsatelnou radostí. Verva poslala Kometu na zaslouženou dovolenou a bude čekat na svého finálového soupeře. Bude to Třinec nebo Sparta, hráčům je to jedno. Očekáváme tvrdý boj, ať to bude Třinec nebo Sparta. Nevíme, to bude, mají to 2-2, každopádně to dneska oslavíme a od zítřka nebo já nevím, jestli nám dají nějaký volno, tak pak se budeme připravovat na ně, uvidíme. Já počkám, do nás vyjde. Samozřejmě teď už si člověk nevybere, prostě už teď ty první čtyři týmy jsou všichni v podstatě velkokluby český a tam už si člověk nevybere soupeře. Tomu, aby se Litvínov mohl o Velkém pátku radovat, však rozhodly dva předchozí semifinálové zápasy, které Verva hrála v Brně. Brněnský trenér Kýhoz v Litvínově sliboval, že doma Kometa Vervě obě prohry vrátí. Hned třetí zápas však ukázal, že neměl tak docela pravdu. Verva vyhrála v Brně i třetí utkání, když Pavel Francouz za svá záda pustil jen jeden kotouč, který však zastavila branková konstrukce. Verva skórovala třikrát. U branky se postaral už v první minutě Petru Žálek, druhou přidal v 39. minutě Gerhard a vítězství pečetil třetí brankou při powerplay Hýbl. Čtvrté utkání v Brně tak mohlo rozhodnout o postupu, ale Kometě se povedlo vykřesat naději, když vyhrála 4-1 po třetinách 1-0, 2-1 a 1-0. Jedinou branku Litvínova ve čtvrtém semifinále střelil Petru Žálek. Série se stěhovala zpátky do Litvínova, kde oba týmy nastoupili k pátému semifinále. To začali lépe hosté. Skóre zápasu otevřel ve čtvrté minutě Honejsek a Brno mělo mírně navrch. Verva však postupně zápas vyrovnala, ale do konce první třetiny srovnat nedokázala. O přestávce si však vyprodaný stadion užil pohledu na ženský hokejový tým. Litvínovské ženy na závěrečném turnaji Final Four vybojovaly bronzové medaile, které si v rámci pátého semifinále převzali. Druhá třetina už přinesla radost i domácím fanouškům. Ochozy rozjásal v 21. minutě vyrovnávací brankou Hanzel. Kometa však o 7 minut později opět strhla vedení na svou stranu. S tím ale nesouhlasil Hanzel a po půl minutě svou druhou brankou opět srovnal skóre. Tenhle stav i přes narůstající tlak Vervy vydržel až do konce třetí třetiny a tak došlo na prodloužení. V něm rozhodl po 6 minutách o postupu Litvínova do finále Jánský. Rozjásané ochozy pak dlouho nechtěli domácí hráče pustit do kabiny. Mezi novináře přišel jako první střelec dvou branek Robin Hanzel. My jsme chtěli na ně nastoupit, bohužel oni nastoupili na nás. My jsme to první 10 minut nějak nezachytli, dali nám z toho góla a pak jsme se nějak zvedli, oklepali, bylo to vyrovnaný, chvíli táhli, oni chvíli my. My jsme tam dvě přeslovky 5-3, potom ještě vlastně v prodloužení 4-3, bohužel se nám nepodařilo je pro mě, což byla škoda, ale naštěstí to tam Jan nepověsil a díky bohu pro nás a jdeme dál. Tak dneska se to konečně změnilo, že já jsem byl ten střelec a ne nahrávač. Nevím čím to bylo, poprvé jsem neměl komu nahrát, tam jsem byl sám před bránou, takže jsem to zamet a po druhý Ruča tam měl nějak mezi nohama, já jsem prostě to plásnul na bránu, ani jsem nevěděl kam střílím a naštěstí to propadlo, no díky za to, že konečně nějaký vystřelím a dám gola. Pro nás to byl takovej sedmý zápas dneska, protože samozřejmě jsme věděli, že kdyby Brno dneska nás porazilo, tak by se nám tam určitě najelo jednoduše. Oni by cítili, že můžou tu sérii srovnat a možná i otočit. Takže všichni jsme věděli, že dneškem se to zlomí a šli jsme do toho naplno. Bohužel v začátku mi přišlo, že jsme se trošku dostali sami pod tlak, byli jsme trošku nervózní. A samozřejmě to bylo z takový tý přemíry chutě, prostě hrozně jsme potom toužili všichni a z toho vyplynulo to, že jsme byli takový zakřiknutý z začátku, ale myslím si, že nám paradoxně ten první gol pomohl, že to z nás spadlo a pak jsme se zvedli a začali jsme hrát ten náš hokej. Mně to ještě pořádně nedošlo, co jsme vlastně dokázali dneškem. Je to obrovský úspěch pro tohle město, pro tuhle organizaci a hlavně pro ten tým tady. Je to taková odměna za tu celoroční práci, drželi jsme se celý rok na špičce tabulky a tak nějak jsme tajně doufali, že bychom v tom playoff se mohli dostat až do finále a teď jsme tam. Teď už se může stát cokoliv. Co mám říkat, jsme ve finále po dlouhých letech a to prostě v Litvínově
Já jsem tady hrál v finále kdysi, já nevím, co to bylo za rok 91, tuším. A tehdy jsem prohrál s hlavou a od té doby jsme vlastně se nám nedostali. A pro mě momentálně v těchto letech a v tomhle bodu kariéry je to prostě úžasný pocit. Já už pro nic jiného nehraju, než aby tohle město, tenhle klub, ten pohár měl. A samozřejmě je to strašně těžký, dřeli jsme celou sezónu, aby jsme si uhráli domácí prostředí. Teď jsme absolvovali dvě těžké série, když to tak třeba jakoby výsledkově nemusí vypadat, ale ty série byly nesmírně těžké a bude to dál těžký, ještě zbývá jedna, takže ty emoce teď jsou samozřejmě, ale je třeba je trošku zkrotit, protože ještě nejsme na konci a zbývá nám ještě jeden krok. Tak mám husí kůži, jako samozřejmě to je nádhera. Jako jsme před branou a chceme si splnit ten svůj sen, tak proto uděláme maximum. Kometa mohla dvakrát rozhodnout v prodloužení, když své šance nevyužil Ton. V jednom případě tváří v tvář Francouzovi přestřelil a ve druhém případě jeho snaze zasunout kotouč do brány zabránil Ručinský, který se jako přízrak zjevil za zády překonaného Francouze a čepelí hole kotouč zastavil. Opakovaný pokus pak vykryl svým tělem. Stal se tak jednou z největších hvězd zápasů. Tam Ručin do toho skočil, to branku ještě tam to pochytal a jen dvě dorážky, tři, jako neuvěřitelný. No. Jsem říkal, že pokud tuhle sezónu skončí a příští rok může nastoupit jako golman a vůbec se to nemusí bát. A viděl jsem, to bylo neuvěřitelné, no. Jestli tuhle sezónu skončí, tak příští může jako golman nastoupit a třeba troufne ještě Hašana, nevím, do kolika chytal, ale určitě bys nestratil. Já jsem vyrazil proti tomu hráči, který se tam najednou zjevil osamocený, on to udělal dobře, položil si mě v oběl bránu a v obranku to hodil zase před. No najednou už jsem se tam chtěl vracet a viděl jsem, že to prostě nevypadá vůbec dobře a najednou se tam zjevil, jak z čistýho nebe Martin Ručinský a dvakrát to tam chytil na brankový čáře. Jsem mu za to vděčný, zachránil mi záda, jsem jeho dlužníkem a budu se snažit mu to vrátit. Tak o tom to je, že jo, tak jako někdo někde propadne, druhého zastoupí. Francík nás držel celou sezónu, prakticky celý playoff a tam se prostě ta situace vyvinula, jak se vyvinula, že ten puk tam někde vyplaval za ním a já jsem byl prostě na brankový čáře a tak jsem tam nějak se snažil to nějak hekticky vyhodit z brány a trefil mě, tuším Petr to mě trefil dvakrát, takže asi jako klíčový okamžik v tom prodloužení a potom jsme byli šťastnějšími, je to o té jedné střele a říkám, byli jsme šťastnějšími, že Jany dal gola a díky bohu jsme ve finále. To už jsem říkal Ručovi po zápase, že díky tomu, že on má ten talent na všechny sporty, tak určitě by byl i dobrým brankařem a dneska to opravdu jakoby, to bylo prostě neuvěřitelné. Na pozápasové tiskovce zápas i celou semifinálovou sérii zhodnotili oba trenéři. Mně nezbývá jenom nic jiného, než pogratulovat Litvínovu a popřát mu do finále hodně, hodně zdaru a zdraví, ať jsou hráči, ať to pro ty fanoušky tady a pro ten Litvínov udělají. Opravdu bylo utkání, dá se říct, infarktové. My jsme samozřejmě rádi, že se to povedlo nám, ale nemůžu pogratulovat soupeři, ale musím vyzdvihnout hru soupeře, že opravdu soupeř byl výborně připravený do té série. Velmi úspěšnou sezonu mají letos také litvínovské ženy. Před sezónou, kdyby mi někdo řekl, že pojedeme na Final Four do Přerova, tak bych mu nevěřil. S tou Sláví jsme si řekli, že to musíme pustit z hlavy a soustředit se na zápas o bronz. Víceméně trošku jsme s tím počítali, že to takhle asi dopadne, takže jsme to měli v té hlavě takhle srovnaný a musím říct, že holky se na ten zápas připravili super. Tak to byl další díl klubového magazínu, tak na viděnou zase příště. Ten už bude o finále.